štěstě, báby. Co chceš, Duky? Holky, pojďte do pálku, stala se hrozná věc. Jdeme. Vycházím z města do Co se stalo, Duky? Ty mám polamaný telefon. Kvůli tomu si nás zavolala ty krava. Já vás šlak trafit, jak já vás dostanem do rukou. O 9 měsíců Musíš mě později. naučit anglicky, budeš robit, že jsi můj frajer. Tak dobré. Nevěří Duky. Nie, prečo? Je viděli. Tiež pravda. Koukej, Duky. Čo? Chcem si tvoja baby. Aha, chcem si tvoja baby. Aha. Čau tě, babi. Duky, čo máš s bruchou? Špatná som. A to je kto? To je můj frajer z Anglicka. Ty jsi z Anglicka? Cuky, on nerozumí slovensky, jen anglicky. Hej. Ano. Holky, dostanu kontrakce. What? Baby. Bye! Jaj, skoro to vyšibal. Jaj. Pani, čo na mě? Pani, čo na mě? Jaj, jdem rodit. Dobré, já vám pomůžu. Tlačte. Vidím hlavičku. Jaj. Tady ju mám. To je jaká krásná godě. S kým byla Duky těhotná, to je dosud neznámé. Pokračování na budouce. Hráli Andrea Gorolová, Čárka Jistrová, Aleš Fedák, Daniel Bílý, Dominik Bílý, Helena Beňáková. Režie Střicha,